Dobrý večer, vážení přátelé, naši milí posluchači. Dnes budeme natáčet speciální díl našeho pořadu, který vzniká u příležitosti Dne veteránů, který je 11. listopadu každý rok, a kdy se vzpomíná na ty, kteří obětovali svůj život nebo zdraví nebo jenom svůj čas, protože to je vždycky napínavý nějakému, dejme tomu, vyššímu principu nebo odhodlání nebo poslání v nějaké válce nebo v nějakém boji. Takže do toho patří všichni ti, kteří se účastnili nějakých válečných bojů, ale taky ti, kteří se účastnili nějakých odbojů. Byli to českoslovenští legionáři, byli to účastníci bojů ve druhé světové válce a odboje ve druhé světové válce, a my v Paměti národa mezi ně počítáme i ty, kteří se účastnili odboje třetího, to znamená odboje protikomunistického. Já se jmenuji Jan Dobrovský. Já jsem Jindřich Šídlo. Zdravím vás všechny z divadla Pod Palmovkou, kde dnes natáčíme. A o veteránech budou mluvit tři veteráni. Jan Dobrovský už se představil. Za skutečné veterány je tady generál Petr Pavel. A za žurnalistické veterány já, Jindřich Šídlo. A fotbalistické veterány. A fotbalové veterány. Děkujeme, tady bude stejně hudba, ale... Výhoda toho podcastu je taková, že jak jsem pochopil, že na rozdíl od jakýchkoliv jiných médií, tam můžete mluvit, co chcete, jo, jak dlouho chcete, a pak se to dá vystřihnout. Takže, ale zároveň, když nás budete povzbuzovat a samozřejmě našeho hosta a budete tleskat a smát se třeba, kdybychom náhodou řekli něco vtipného, tak budeme moc rádi. Jo. Sice se to možná vystřihne, ale to nevadí, nám to tady pomůže, tak předem děkujeme. Jindra už je unavený z těch vystoupení před lidma, on potřebuje pochvalu a ta se vyjadřuje potleskem, takže... Já když se o něj neřeknu, tak nepřijde. Právě, no. Dobře, pojďme, super, super. Mimochodem je to skvělý, funguje to takhle, jsme to zkusili na té letní filmové škole v Uherském Hradišti, kde jsme natáčeli první živý podcast, a taky lidi pochopili, že se máme rádi, že chceme pochválit. Ale pak to vypadalo, že jsme se tam skoro málem poprali, ale nepoprali, bylo to milý. To taky doufám, že dneska nebude. Pojďme na to. Otázka je, jak vás máme vlastně oslovovat. Všichni mají tendenci vám říkat pane generále. Já bych vám strašně rád říkal pane Pavle, ale nevím, jak to máte rád, jak vám říkali doma. No, pane Pavle asi ne teda. Jestli tobě říkali pane Dobrovský doma, tak... To záleželo na tom, co jsem zrovna provedl. Já jsem to prováděl hodně, takže těch slov bylo občas jako nepublikovatelných hodně, ale já jsem generál ve výslužbě, což ale neznamená, že jsem o tu hodnost přišel, takže v oficiálních kruzích mě oslovují pořád ještě hodnosti, a když mě někdo říká jménem, tak mě to vůbec nevadí, protože já jsem se na tom nikdy zas tak moc nezakládal. Mě taky nevadí, když mi říkají jménem. Ale někdy chce, abychom mu říkali pane generál. A ve skutečnosti jsem taky ve výslužbě. Už dlouho. Já jsem, vzhledem k tomu, že je to ten den veteránů a že se máme bavit taky o veteránech, a že to je hlavní vlastně téma, Paměť národa se zabývá veterány. Dokonce máme takovou rychlou rotu, která se stará o potřebné veterány, a proto rozdáváme a prodáváme ty vlčí máky. Výtěžek z toho potom používáme na to, abychom se starali o potřebné. Tak jsem se vás vlastně chtěl zeptat na to, jak vy vnímáte to, kdo je vlastně ten veterán. Já jsem to na začátku se pokusil definovat, ale chtěl jsem vědět, jestli vy si taky myslíte, že ti účastníci odbojů, to znamená nejenom vojáci, se mezi veterány počítají. Ono totiž zajímavé je, že my jsme oba veteráni, ale když jsme byli těmi veterány, tak vy jste byl na druhé straně barikády trochu. A já jsem byl těma ideodiverzníma centrálama řízený veterán, a vy jste byl ten veterán v tom oficiálním postavení. A myslím, že těch otázek na tohle téma je ve vašem případě hodně. No, já správně řečeno veteránem, ale jsem se stal až potom po roce 89, protože do té doby jsme veterány žádné neměli. My jsme nesloužili nikde, jak se tehdy říkalo, v internacionální pomoci. Ale byl od toho kousek v 81, že jo?
No, já myslím, že ani tak moc ne, protože u nás nebyla nikdy nějaká velká vůle vysílat vojáky do zahraničí a zvláště ne k potlačení něčeho, co nemělo souvislost s vnějším ohrožením. Takže v tom 81. pokud byli někteří vojáci nasazení a samozřejmě byli, tak to bylo na hranicích. Tak, ano. No, ale nepřejeli. Ale rozhodně ne, aby je překračovali a někde fungovali v cizí zemi, to ne. Takže ten statut veteránů se vlastně objevil až po 90. roce, do té doby ne. Jednu připomínku. Naši vojáci se účastnili nějakých bojů v Koreji v 50. letech. To ale byli jako pozorovatelé. Tam to bylo v rámci OSN, ne bojů. Oni tam byli rozmístěni podle té 38. rovnoběžky, podle které bylo to demilitarizované pásmo. A skutečně pár jednotlivců se tam tehdy otočilo, ale jenom jako pozorovatelé pod hlavičkou OSN. Dobrá, takže zpátky těm veteránům. Je teda podle vás ten třetí odboj, to znamená ten boj proti komunismu, dají se ty jeho účastníci taky označit za veterány? Myslíte, že to je adekvátní? Já si myslím, že to je adekvátní. Tak jak to bylo označeno první, druhý, třetí odboj, tak všechny měly společné rysy. A pokud jsme uznávali za veterány účastníky druhého odboje, tak proč ne toho třetího? O tom je celkem živá diskuze, zdali, když se někdo neutká v boji, tak jestli se může označovat za veterána. A já si odekřeva myslím to, co jste řekl, že ten boj tu je, že to nemusí být boj ze zbraní, že to může být boj ideový, ve kterém člověk něco riskuje. Jak se dají vnímat ti současní účastníci těch našich vojenských misí? Jak vy vidíte jejich veteránství? Já se jenom ještě krátkou poznámkou vrátím k tomu označování veterány lidí, kteří přímo nebojovali někde v bojích se zbraní v ruce. Ono je podle mého názoru i jednodušší bojovat se zbraní v ruce, protože být vojákem a čelit riziku ztráty života rozhodně není úplně jednoduché a vím, o čem mluvím, ale je to pořád činnost, ve které má člověk kolegy, kamarády kolem sebe, ve které má celou řadu podpůrných prvků za sebou. A pokud v boji dojde ke ztrátě na životech, tak je to bohužel nutná součást válčení. Ale pokud se někdo rozhodne nést svoji kůži na trh doma v zázemí, kde se otevřeně nebojuje a riskuje tím život nejenom svůj, ale i svých blízkých, na které se samozřejmě potom ta represe může vztahnout taky, tak podle mého názoru to je ještě větší hrdinství než v tom boji. Takže z tohoto důvodu já si těch lidí, kteří to dokázali dělat na té domácí frontě, vážím víc než těch vojáků, kteří to dokázali v boji, protože tam se to tak nějak očekává. Na té domácí frontě přece jenom si mohou říct, no tak já zůstanu pěkně v klidu, nebude o mě nikde vidět, slyšet a nějak to snad tady přežiju. A jenom se teď dostanu teda k té otázce. Ti dnešní veteráni a pravidla říkají, že válečným veteránem může být každý, kdo stráví v misi, v bojové misi, nebo ale i v asistenční misi někde v zahraničí déle než 3 měsíce kontinuálně. Jaká jsou to pravidla? To je zákon? Nebo... Na to ne, tohle to není, myslím, v zákoně, tohle to je v nějakém interním předpise ministerstva obrany. Ale on je zákon o veteránech, ale tam nevím, jestli je to přímo součástí toho zákona, jasně. To bych opravdu lhal. Ale to pravidlo bylo takhle nastaveno po tom, co se v novodobých misích začalo otáčet víc a víc vojáků. A celkem logicky někteří z nich, kteří už prošli třeba 4., 5. misí, tak měli různé problémy a je dobře, že se na ně pamatovalo nějakým pravidlem, které potom jim zajistí nějakou péči, která jim zajistí preventivní prohlídky, případně pomoc, když se dostanou do obtíží. Jedna věc je, že se ten stát dokáže mě postarat v těchto praktických věcech, jak jste to teď vyjmenoval. Druhá věc je, jestli ti veteráni čeští vlastně požívají stejný společenský prestiže jako jejich kolegové ze světa.
Jo, protože být veteránem je v řadě zemí světa jako jedno z nejprestižnějších společenských postavení. My jsme je tady dlouho neměli, jak jste přesně říkali, asi k nám na základní školu občas zašel nějaký jako pamětník druhé světové války a měl to ten odér jako, tak teď si to budeme hodinu poslouchat a konec. Jo. A pak vlastně přišli veteráni až s Kuwaitem z roku 1990. Mm-hmm. Jak to cítíte vy jako sám veterán, jako společenská prestiž? Já si myslím, že se to hodně zlepšuje. Protože jestliže v počátku toho období, kdy jsme začali jezdit do misí, tak se na to velká část veřejnosti dívala jako pouze formu přivýdělku, která vlastně neměla žádný efekt, tak v rostoucí míře dnes se na to veřejnost dívá jako na součást toho, že jsme partneři a spojenci jak v Evropské unii, tak v NATO a že máme nějakou společnou zodpovědnost. Jasně, ale já mě možná jste to trochu naznačil. Jo. Přece jenom, když se mluví o veteránech a zdává se úcta padlým, což je správný, tak se často myslí na prostě mladý kluky, kteří byli vytažený od svých rodin, od svých dětí, šli na frontu a prostě měli tu smůlu, že nepřežili. My tady mluvíme o veteránech, kteří vlastně jsou profesionálové, protože u nás se vždycky chodilo od začátku 90. let do těch misích, to byli profesionální vojáci, kteří si to vybrali jako svůj životní povolání, včetně i rizika. Jo? Jak byste měl vysvětlit, že i tihle lidi vlastně si zaslouží stejnou úctu a respekt jako ti, kteří si to prostě nevybrali a padnou na ně los? Já to jenom doplním, no. Ne, protože když to chce někdo zle kritizovat, tak říká, že jsou to přeci žoldáci. Já jsem to slovo nechtěl používat. Jo, ale... no, já myslím, že to má být slyšet, že aby to bylo silně pejorativní, kam my se to cpeme. Žoldáci přeci nemají právo na to, aby požívali nějaké úcty, vždyť to dělají za peníze. No, především je potřeba říct, že ti vojáci sice si povolání v armádě vybrali dobrovolně, ale do všech misí se jezdí také dobrovolně. To není na rozkaz. To je, no jasně, tak to je dvojnásobně dobrovolně. No. Takže ten voják prostě to vnímá jako součást své služby a do toho rizika jde s plným vědomím. Já si myslím, že je to srovnatelné s tím, když bychom se bavili o třeba hrdinství a nasazení hasičů a policistů, ti si přece tu práci taky vybrali, že jo. A taky tu práci dělají s tím, že prostě v tom požáru můžou přijít o zdraví nebo dokonce o život. Jo. Takže taky bychom se mohli ptát, proč třeba uznávat hrdinství hasičů v těchto případech nebo policistů v boji se zločinem, když je to práce, kterou si zvolili. Přesto, když někdo z nich nasadí život, tak to dokážeme ocenit. Já si myslím, že stejně tak bychom to měli oceňovat i u těch vojáků. Připomeňte, prosím, možná lidi úplně přesně vidí, kterými všemi misemi jste prošel vy. Já jsem byl v té druhé naší misi v novodobé historii, tedy v misi UMPROFOR na Balkáně. Pak tam následovaly další mise už pod jinými názvy a hlavně už potom pod hlavičkou NATO. Potom jsem byl v misi v druhé válce zálivu na velitelství v Iráku a na předsunutém velitelství v Kataru, ale v různých příležitostech a v různých funkcích jsem navštívil všechny další mise, kterých jsme se účastnili. Takže minimálně jsem měl možnost do každé z nich do hloubky nahlídnout. Já když jsem se chystal na dnešek, tak jsem vás našel, vaše jméno, v Mladé frontě dnes, respektive v iDNESu v roce 2003. To byl předvečer, čekalo se, kdy, jestli, ale spíš už kdy, v tu dobu prostě Američani půjdou do Iráku a vy jste mluvil o tom, že existují obavy, že Saddam Hussein použije chemické zbraně proti těm vojákům. Když mluvíte o těch misích, Jugoslávie je asi nespochybnitelná, ale jak se srovnává voják s vědomím, že sloužil ve válce, která byla zahájena na základě pravděpodobně buď to špatný práce rozvědek, anebo lži, mluvím o té irácké válce. Manipulaci, lež je možná silný slovo. Mimochodem, já si pamatuju to vy možná taky, jak Jaroslav Tvrdík, kde všude už se objevil, mával ve sněmovně český ampulkou
Antraxu, nebo on tam Antrax mu nepůjčili, doufám, ale, jo, ale mával to tím Antraxem, že tohle by dokázalo vyhubit malou stranu. A měl to být jako důvod pro to, aby ta sněmovna tehdy v roce 2003 to odhlasovala. Mimochodem sociální demokrati na to vůbec neměli hlasy, pomohla jim ODS, což je jedno, jenom říkám. Pro. A vracím se k otázce, s jakým pocitem se jde, respektive vy jste to asi tehdy taky nevěděli, že jo, samozřejmě. Ale jak se na to díváte dneska, že jste byli poslaní do války a riskovali životy kvůli lži? No, já nevím, já si myslím, že v té době asi málo kdo mohl odhadnout, jak to vlastně je, protože ani americké spravodajské služby, které mají rozhodně větší zdroje než kterákoliv jiná, tak si nemohli být na 100% jistý tím, co vlastně v tom Iráku je nebo není. A vzhledem k tomu, že režim Saddáma Husajna použil prokazatelně chemické látky proti vlastnímu obyvatelstvu ve více případech, a byly známy ty případy vesnic jezídů, kde šlo ne o stovky, ale o tisíce mrtvých, tak bylo naprosto důvodné podezření, že Irák disponuje mnohem většími zásobami chemických zbraní. To, že se to nakonec neprokázalo, může samozřejmě pro někoho znamenat, že by se měl cítit vinen, že do takové operace vůbec šel. Na druhou stranu, já po vás nechci, abyste se cítil vinen. To ne, to bych si nedovolil. To chápu, pána, já jsem tehdy to psal v klidu v teple do novin, já jsem nic neriskoval, ale ptám se, jak se na to díváte o 20 let později. No, dívám se na to tak, řekl bych, podobně jako třeba dnes hodnotím naše působení v Afghánistánu, případně v Syrii, s velkou dávkou kritiky, ale taky poznání, že v době, kdy se ta rozhodnutí přijímají, tak málo kdy, a myslím, že snad asi v žádném případě z těch, o kterých se bavíme, to nebylo na základě vědomí udělat nějakou agresi někam a nemít k tomu sebe menší důvod. Jo, protože... Co se tím myslí v případě Iráku? No, tak ani Spojeným státům nešlo o to, aby zabili několik tisíc svých vojáků v misi, která by jim nedávala z jakéhokoliv důvodu smysl. To, že Saddam Hussein asi nebyl lídrem, se kterým by kdokoliv chtěl jednat, to bylo zřejmé. A jestli kvůli tomu mělo smysl začít tu operaci, nebo jestli jsme ji měli lépe dokončit v té době, aby nevznikl Islámský stát, to je skutečně na debatu historiků a vojenských analytiků, ale v době, kdy se ta mise spouští, tak málo který voják se pustí do nějaké politologické debaty, protože to si musí prostě vyhodnotit sám, buď to do takové mise je ochotený, tak v tom případě do ní jde a řídí se pokyny svých nadřízených. A hlavně všichni vojáci jsou do misí vysíláni na základě politického zadání. Vojáci nikdy si neplánují misi sami pro sebe, kam si pojedou zabojovat. I o nasazení našich vojáků samozřejmě rozhodla vláda. Jasně, já neříkám, že tam budeli na dovolenou, to ne. Jo. Ne, Jindra má na mysli trochu něco jiného, že ty argumenty těch pochybovačů posleze jsou o to silnější a možná, že vytváří takový paradigma vnímání té věci, jakože když je něco postaveno na manipulaci, Jindra říká na lži, což je pro mě trochu silný slovo, ale na manipulaci. Takže ta manipulace může být vždy v každém dalším případě úplně stejně zneužitá a že v takovém okamžiku vlastně jsou ty mise už předem trochu podezřelý a možná, že síla, ochota k tomu dát peníze daňových poplatníků a obětovat životy synů našich matek je v tom kýčovitém pohledu na věc přeci jenom trošku nerozum. To bychom se mohli skutečně bavit o vůbec smyslu jakýchkoliv zahraničních vojenských misí, protože no, to bude. Pokud nezůstaneme u toho, že jediný smysl a spravedlivý důvod k vedení nějaké války je obrana proti nějakému velkému globálnímu zlu a budeme mít na mysli třeba druhou světovou válku, tak v moderní době nic takového a doufejme, asi nebude. Přesto je na zemi spousta zdrojů zla, který když necháme růst, tak mohou dorůst toho globálního rozměru. Takže já jsem to vždycky viděl tak, že je docela správné zabývat se zlem tam, kde vzniká, ale najít způsoby, jakým to zlo eliminovat, to je potom vždycky těžká věc.
Je svět bez Saddáma Husajna, což byl nepochybně masový vrah a zločinec jako neuvěřitelných rozměrů, ale je svět bez něj lepším místem? A Irák lepším místem? No, Irák dnes... Těžko říct, jestli je lepší. Já bych takhle, v případě Iráku bych řekl, že je to asi stejný, protože pravda je, že Irák dnes není hrozbou pro svoje sousedy, což byl dřív, ale je hrozbou sám sobě, protože je vnitřně rozložený. Podle mě horším příkladem je Libie třeba. Libie, kdybychom si položili otázku, jestli byl svět, nebo aspoň region, bezpečnější s Muammarem Kaddáfím nebo bez něj, tak bych asi řekl, že bez něj je to horší. Jo. Ne, že bych nějak litoval, že tady Muammar Kaddáfí už není, nebo že bych chtěl omlouvat to, co kdy napáchal, ale pravdou je, že je-li odstraněn diktátor, jako je Muammar Kaddáfí, bez toho, že by byla nějaká rozumnější alternativa, která tu zemi udrží pohromadě, udělá z ní alespoň částečně stabilní zemi, která je ochotná a schopná spolupracovat se svými sousedy, tak jsme si určitě nijak nepomohli a nepomohli jsme vůbec těm lidem, kteří tam žijí. No, to je právě velmi častý hlas těch kritiků. Jednak, že se pokoušíme vyvážet demokracii a náš způsob života a naši kulturu do zemí, kde nemají představu o tom, co vlastně po nich chceme a jejich kultura je s naší kulturou neslučitelná. A také, že při tomto pokusu o to nastavit naše vnímání lidských práv, takže vytváříme ze státu, kde máme definovaného nepřítele, vytváříme státy rozvrácené, to znamená nepřítele neumíme nějak definovat a tím pádem proti němu neumíme ani bojovat. Já si myslím, že by bylo velice naivní předjímat, že tím jediným a hlavním důvodem k jakékoliv operaci je nastolení demokracie v místě, kde není. A tam je samozřejmě celá škála různých zájmů, včetně ekonomických, finančních, surovinových, energetických a dalších. A ty jsou vždycky v nějakém poměru. Ale když už teda do takové země z různých důvodů intervenujeme, tak bychom chtěli, aby byla následně nám přátelsky nakloněná, takže asi máme celkem přirozeně snahu tam nastolit demokratickou vládu a mnohdy je to provázeno velkou mírou naivity, ale i neznalosti toho místního prostředí, že ta demokracie sama o sobě je tak atraktivní, že zvítězí i v zemích, které na to prostě nejsou připraveny. To se nám to v tom Afghánistánu úplně nepovedlo, že? Je to tak? Protože vy jste vlastně o tom začal, já jsem se na to chtěl zeptat úplně vážně. My se v Afghánistánu trvala 20 let. Měla jasný začátek, důvod, 11. září, zřejmě prokázanou skutečně souvislost Al-Kaidi s Afghánistánem. Měla podporu mimochodem prezidenta, tehdejší předsedy vlády Miloše Zemana. Jak se říkalo potom při útoku na Irák, být předsedou vlády, Miloš Zeman jsme tam dřív než CNN, ale on tehdy skutečně jako velmi razantně podporoval ten útok proti Afghánistánu. O 20 let později jsme, já mluvím, my jako NATO, z toho Afghánistánu utekli ze dne na den, předali jsme to Talibánu, řekli naschledanou. Stálo to za ty peníze, za ty životy, za těch 20 let? No, samozřejmě bude vždycky záležet na tom, z jakého úhlu se na to podíváme, ale ten první impuls, proč vůbec jít do Afghánistánu, byl ten univerzální globální šok z 11. září. Jasně. A tam si myslím, že se na tom shodli všichni, což nakonec se odrazilo na rezoluci Rady bezpečnosti, která to schválila. Že jo? Takže ten počátek byl celkem jasný. Jenomže ten Afghánistán zdaleka nebyl doménou pouze Al-Kaidi a už v té době na jeho území působily desítky extremistických a teroristických organizací, řada z nich uznaných na tom mezinárodním seznamu. A ukázalo se, že boj proti ním není zdaleka tak jednoduchý, jak si možná někdo představoval. A ten symbol nakonec dopadení Usámy bin Ládina vlastně už tak trochu vyčpěl, protože... Víc Pakistánu, že? Ale... Víc Pakistánu, ale pravdou je, že vlastně už to ani tak moc nikoho nezajímalo a ten boj v Afghánistánu pokračoval. Afghánistán je extrémně složitý geograficky, klimaticky, takže vést ním jakoukoliv vojenskou činnost je velice těžký, ale hlavně vést ozbrojený boj proti nepříteli, který se nedá úplně dobře definovat, je ještě těžší než ty vysoké hory. To, že se nedal definovat, bylo dáno tím, že těch skupin tam bylo tolik, že oni měnili různě spojenectví. Takže skupiny, které bojovaly včera proti nám jako mezinárodní koalici, tak dnes bojovaly s námi proti jiným skupinám a zítra zase bojovaly mezi sebou. A pak stačilo jenom malá změna podmínek
a všechny ty skupiny zase jako se přenastavily. Pak velkou část z nich začali tvořit. Já když jsem byl ve funkci v NATO, tak jsem tomu říkal mladí, a teď to musím říct slušně, naštvaní muži. Protože Afgánci... Rozhořčení jste asi chtěl. Tak, ano, rozhořčení, tak. Protože Afgánci jsou velice hrdí a z principu mnoha z nich vadilo to, že tam vůbec je nějaký cizí voják, ať už měl na sobě jakoukoliv uniformu. Vadilo mu, že musí jim uhýbat cesty, že nesmí chodit tam, kam vojáci zakážou, že prostě nemůže dělat to, co by rád. Takže se přidávali vlastně na stranu těch ozbrojených skupin, se kterými jinak nijak nesympatizovali a tím jediným pojítkem byl odpor k tomu, že vůbec v Afghánistánu jsou cizí vojáci. Takže ten přechod potom na tu asistenční misi v roce 2016 dával velký smysl a snížení počtu z těch 140 asi 4 tisíc vojáků koaličních, kteří tam byli v tom nejhorším období, na těch asi 16 dával smysl, protože se mělo za to, že afgánská vláda, afgánské bezpečnostní síly jsou už připraveny na to, aby velkou část zodpovědnosti za bezpečnost v zemi převzali sami. Prosím, neberte to, že jakkoliv zpochybňuju hrdinství vojáků, kteří tam byli. A řekli jsme si, že v tom roce 2001 bylo jasné, proč se tam jde. Co jsme získali? No, po tom neslavném odchodu jsme mnohem víc ztratili, než získali. No a to je možná ten okamžik, odejít z těch misí do budoucna, protože vy jste byl vlastně vrchní velitel ozbrojených sil NATO v jednu chvíli. A vojenských, ano. A... Já musím říct, já ne vrchní velitel, ale předseda vojenského výboru, což je kolektivní orgán. Pro mě je to stejný. Velitelé, kteří přímo velí, vydávají rozkazy. Já jsem nevydával rozkazy. Já jsem je ani nemohl vydávat, to nebyla moje pravomoc. Ale já jsem tím měl na mysli, že jste orientován v té vojensko-bezpečnostní politice NATO. A před pádem komunismu byl bipolární svět, kde se mír udržoval technologickou převahou mocností a jedna strana se snažila převážit druhou tím, co všechno dokáže vojensky. Pak se tenhle svět rozpadl rozpadem Sovětského svazu. Najednou nemáme bipolární svět, nemáme definovanýho nepřítele, máme více mocností, ještě Čínu k tomu. Všechny ty mocnosti vyjadřují nějakou imperiální snahu se trošku více rozšiřovat a dávat najevo, ukazovat ramena. A my jsme v situaci, kdy trochu nevíme, jakým způsobem, kdyby náhodou se něco nepříjemného stalo, jakým způsobem udržet tu rovnováhu míru, protože to rozdělení tou železnou oponou v té studené válce už neexistuje. Jakou má na to představu o tom, jak se dá čelit nebezpečí tohoto typu? Já si myslím, že ta představa je celkem jasná a nějak moc se neliší od toho bipolárního světa, protože i v té době byla stabilita ve světě zajišťovaná rovnováhou sil. A ta rovnováha sil je vlastně měřítkem i dnes a akorát těch hráčů přibylo. Takže i dnes platí to, že státy NATO vnímají a hodnotí všechna rizika, která ve světě jsou a snaží se definovat síly a prostředky, které budou nutné k tomu, aby mohlo čelit. A dává na první místo právě budováním kvalitních a efektivních ozbrojených sil ten faktor odstrašení jakékoliv agrese, aby potom nemuselo dojít k té kolektivní obraně. A to platí stejně tak na mezinárodní terorismus, jako na Rusko, jako na Čínu, Severní Koreu, Irán nebo kteroukoliv jinou zemi budeme považovat za bezpečnostní riziko pro demokratický svět. To chápu. Jenom mám dojem, že se přeci jenom trošku ztratil ten dohled Spojených států na tu evropskou část světa, že jakoby ti Američani měli dojem, že už se ta Evropa má starat konečně sama o sebe. Ta Evropa je taková mateřská školka plná dětiček a ty Spojené státy taková paní učitelka, která si na chvilinku vzala dovolenou a zdá se, že má starost spíše o Jihočínský moře a o čínskou expanzi, zatímco Evropa by se měla starat o ukrajinskou hranici. Jak se dá udržet rovnováha sil v okamžiku, kdy nevíte, na který straně země koule vlastně může vzniknout konflikt? Respektive víte, že může vzniknout na více místech najednou.
No, především Spojené státy, jak říkám, ani tak nepřestali dohlížet, jako spíš trošku ztratili už trpělivost s tou Evropou. Takže já, když prezident Trump přišel v době po nástupu do funkce s těmi pro mnohé šokujícími prohlášeními o tom, že Spojené státy by případně mohly i vystoupit z NATO a že ten, kdo nebude platit, tak nebude bráněn. Tak sice to pro mnohé byl šok a studená sprcha, ale svým způsobem měl pravdu a vedlo to k tomu, že se Evropa trochu zatřepala a probudila a začala uvažovat o tom, že musí nést odpovídající míru toho břemene. Ale nejenom za prezidenta Trumpa došlo k, jak bych řekl, vystřízlivění na obou stranách a teď za prezidenta Bidena už úplně. A mnohokrát za tu dobu bylo potvrzeno všem, že ty základy, na kterých NATO stojí, to znamená především článek 5 o kolektivní obraně, tak platí i nadále. A je celkem jedno, ze které světové strany to ohrožení přijde. Je taky ale potřeba říct, že NATO není globální organizací, a že se hovoří o agresi proti území. Takže budou-li napadeny americké zájmy, teď použiju příklad někde v Tichomoří, tak to není důvodem k aktivaci článku 5. A státy na to vojensky zasahovat nebudou, protože k tomu nemají žádný mandát a těžko by něco takového ospravedlnili. Na druhou stranu ale NATO říká, že není sice globální organizací, ale že musí být, jak říkají, globally aware, neboli že musí velice pozorně sledovat, co se ve světě děje a vnímat to a hodnotit svá opatření podle globálního kontextu, protože zrovna třeba situace v Jihočínském moři, i když se nám může zdát mimořádně vzdálená geograficky, tak má na nás naprosto přímý bezpečnostní, ale především ekonomický dopad. To si uvědomuji právě velmi silně, proto jsem tu otázku položil. V okamžiku, kdyby se stala nějaká vojenská akce v tom Jihočínském moři, speciálně namířená proti Tchajvanu například, tak v ten okamžik si dovedu, každý realista, myslím, si dovede představit, že ruská armáda překročí například ukrajinskou hranici. A v tu chvíli má Evropa schopnost, protože nemá společnou obranou politiku, zabránit něčemu, co ohrožuje Evropu jako celek. Takovou situaci si přece musíte umět představit, když ji modelujete jako někdo, kdo velí generálním štábu. Já myslím, že máme hodně nástrojů na to, jak nejenom té Ukrajině, která není členem Aliance, ale i třeba tomu Tchajwanu, který není členem Aliance, jak mu hodně pomoci a přitom vojensky neintervenovat. Spojené státy jako samostatný suverénní stát mohou se rozhodnout intervenovat sami za sebe bez toho, že by se účastnilo jakékoliv takové operace NATO. A dovedu si představit i na základě dosavadních prohlášení, ale i fyzických aktivit, že by se k ním zrovna třeba v tom Jihočínském moři připojila Británie a možná i Francie. A to už samo o sobě je dostatečná síla. Mimochodem všechny tři jmenované země jsou jaderné mocnosti, takže určitě by to pro tu Čínu byl asi velký oříšek, jak si poradit s Tchajwanem a plus ještě s přítomností tady těch tří států. Nechci činit odpovědným za tu situaci. Jo. Mně spíš jde o tu reflexi. Já bych tu otázku chtěl sám najít, jako co ta Evropa udělá v okamžiku, když se stane něco, co je velmi pravděpodobné a co, na co už se chystaly síly. A může to být jenom provokace, nebo to může být rozhodnutí, my neumíme číst z Putinova mozku. A vidíme, že jeho vojensko-taktické prostředky jsou sofistikovanější než jenom armáda, dokonce daleko levnější než je armáda. Když před časem jsme Evropu za peníze evropských daňových poplatníků plynofikovali a vlastně jsme pustili ten vojensko-taktický prostředek Ruska do všech domácností a do všech firem, tak jsme v ten okamžik projevili obrovskou slabost, protože jsme nedokázali jenom kvůli svému pohodlí přijmout to, že by nás to mohlo jednou ohrožovat. Povídal jsem si o tom jednou s Václavem Bartuškem, který je velvyslanec pro energetickou bezpečnost. Zdravím tě, Vašku. Ten říkal, bylo to zhruba před 10 lety. Ale co pak nás Rusko nějak ohrožuje? Ta země potřebuje tržby z plynu. Vždycky nám bude ráda svůj plyn prodávat. A já jsem říkal, Václave, možná
některé drobné věci z dějin Ruska a Sovětského svazu jsou důležitý pro to, abychom pochopili, že Rusko nepotřebuje peníze, protože umí platit lidskými životy. Bylo by dobře si to uvědomit, ale teď už je trošku pozdě. V okamžiku, kdy jenom na chvilinku vypli plyn, my jsme si to ani nevšimli v Evropě, že nám nenaplňují zásobníky od jara. A teď přichází zima, teprve jsme si toho všimli. A najednou se koukáme do země a říkáme si, pro boha, to je drahota, co budeme dělat, když my možná budeme v zimě mrznout. Myslím, že místo tanků je tu kohout. A když by ta ruská vojska vstoupila na území Ukrajiny, umíme se bránit? To byla ta moje otázka. Já si myslím, že za situace, ve které jsme teď, by ozbrojený vstup na Ukrajinu Rusko vyšel velice draho a navíc, že by tím zase tak moc nezískali, naopak by strašně moc ztratili. Nejenom, že Ukrajina je nesrovnatelně líp vyzbrojená, než byla v době anexe Krymu, ale mnozí spojenci jsou připraveni té Ukrajině, i když není členem NATO, významně materiálně pomáhat i finančně. Takže by to pro Rusko bylo velice těžké, ale nemluvím jenom o té vojensko-technické stránce, ale mluvím především o tom, že by strašně ztratilo i v tom mezinárodně politickém kontextu. Tak zatím se jim to na tom Krymu a v tom pohraničí v Donbasu a v Luhansku docela nevyplatilo. Jo? Tak vzdali se jaderných zbraní po slibu, že se o ně staráme, když se jich vzdají, a nepostarali jsme se. Ty území jsou okupovaný, ten Krym, náš pan prezident říká, že to je fait accompli. Myslím, že ta politika evropská je trošku pštrosí. To znamená, možná by to pro ně byla ztráta, možná ne, jde o to, jakou oni považují kalkulaci. Ale já mám dojem, že ta válka se nesvede trochu jinak a že ten boj, neříkám válka, ale boj, směřuje k tomu, aby v Evropě, ale i v Americe částečně zavládal větší a větší chaos. No samozřejmě, teď já myslím, že každý už se asi setkal s termíny kybernetická válka a případně hybridní válka. Myslím, že je celkem zřejmé, že to, čeho jsme svědky v posledních desetiletích, je skutečně soupeřením, globálním soupeřením o způsob spravování věcí veřejných. Že to je soupeření mezi různou formou autokratické vlády a mezi formou demokracie, protože to, na čem se Čína s Ruskem velice dobře shodnou, je to, že demokracie se přežila, že je dekadentní, že nemá šanci na další rozvoj a že nedá se uzbrojit, není vůle ji porazit vojensky, no tak že se dá rozložit zevnitř. Jo. A je potřeba říct, že se jim to do značné míry v poslední době dařilo, protože ta míra znevěrohodnění všech jistot, které pro nás znamenaly základ našich životů, míra nedůvěry v instituce, obrovské množství dezinformací, které se šíří, možnost velice úměle pracovat s emocemi, ovládat přes emoce široké vrstvy obyvatelstva. To jsou nástroje, které jsou mnohem efektivnější a nesrovnatelně levnější než zbraně. A v tomto případě se mnohem snadněji prostřednictvím těchto nových nástrojů naplňuje to staré římské heslo rozděl a panuj, protože rozdělit ty společnosti zevnitř a pak rozdělit jednotlivé členské státy mezi sebou diferencovaným přístupem je způsob, kterým se možná ten cíl dá sice naplnit v delším horizontu, ale mnohem efektivněji a mnohem levněji. No to víme, ale jak se tomu máme bránit? Existuje vůbec jako ve svobodné společnosti, jaká cesta ve svobodné společnosti existuje, abychom se tomuhle bránili? No já musím říct, že já jsem byl účastníkem mnoha debat v NATO, když jsme se bavili o tom, jak se tedy bránit tomu hybridnímu působení a především třeba té masivní vlně dezinformací. A někteří zastávali názor, no dělejme jim to samý. Pojďme taky je rozložit zevnitř, pojďme taky je zahltit spoustou dezinformací. A protiargument byl, no ale jaký tady bude potom rozdíl mezi nimi a námi, když budeme používat úplně stejné prostředky, jako používají oni. Takže ta obrana v tomto případě, asi tak jako v případě skoro každé obrany, je vždycky složitější než útok. No. Ale já si myslím, že ať už se zaměříme třeba na boj s dezinformacemi, tak přestože je složitý, tak třeba v našich podmínkách jsme ještě ne úplně využili jeden nástroj, který souvisí s financemi, a sice odstřihnutí zdrojů všem
jasně profláknutým dezinformačním webem. Jak to chcete udělat? Jak budete mimochodem určovat, kde je dezinformační web? To by mě zajímalo. To není zase tak těžké. Podle předsedy vlády stále ještě fungující jsme dezinformační web, kyperský samozřejmě ještě my. Jo, tak já se jenom trochu obávám, že když to budou rozhodovat politici, tak prostě budou za dezinformační weby označovat ty, kteří jsou jim prostě nepříjemní. Tak jedna věc je, co za dezinformační weby označují politici, a druhá věc je, co za dezinformační weby označují odborníci. A my tady máme... Já teda neznám moc odborníků na dezinformace, musím jako na dezinformační weby, a to v tom dělám 30 teda, let. Znáte? Známe Jakuba Kalenskýho, dobře, toho znám taky. Dobře, a... znáte Františka Vrábila? No jasně, jasně, no. Vím, ale máme těmto těm lidem, při vší úctě k jejich profesionalitě, jako svěřit do rukou možnost odstřihávat média od financí, a mimochodem, jak se to bude dělat? Dobře, já řeknu jenom takovou představu. Jsou dneska technické nástroje, do kterých člověk v podstatě nezasahuje, protože jsou to algoritmy, které dokážou zaprvé monitorovat obsah světového internetu, zůstaňme doma, českého internetu, a v rámci toho monitoringu identifikovat, které weby opakovaně zveřejňují lži, případně částečné lži. To se všechno dá identifikovat. Jestliže tímto způsobem identifikujete třeba 40 webů, a ono těch přibližně asi těch 40-42 se takhle různě uvádí, tak je potřeba zaprvé veřejně opakovat: tato média vám, občané, lžou. A lžou v té míře, v tom a v tom pořadí. Já nevím, když bych řekl Sputnik, že z 80%, Russia Today ze 70%, a takhle prostě půjdeme dál. Takže je samozřejmě na vás, zaprvé, jestli těmto webům vůbec budete věnovat nějakou pozornost. Rozumím, anebo kdo ne. To bude říkat? Kdo to bude říkat? Tohle by měli říkat politici. Politici. No samozřejmě, ale nejenom politici. To ona říká ten Babiš. Taky by si měl říct, z kolika procent lže se znám. To já víš, kolika procent. No tak může to samozřejmě být taky, protože dezinformace může být i nevědomá, že jo? Při zlepším skóre teda. No, tak. Ale potom všechny tyhle weby, ať už jsou to ty dezinformační, nebo ty, který se snaží být pravdivý, tak samozřejmě žijí z velké části z reklam, že jo? No, bohužel, ono se z toho moc nedá žít. Pak je už i taková iniciativa u nás, která rozjela aktivitu s apely na velké firmy, které si zadávají reklamu. Oni si většinou zadávají přes agentury, ale je to přece jenom jejich zodpovědnost, u koho si tu reklamu zadávají. Je to víceméně morální apel. Je to morální apel, a měli by tenhle ten morální apel dělat politici, protože ty firmy často můžou být závislí na politickém rozhodování, jo? Což je mimochodem nejspolehlivější způsob, jak na ta média působit v obsahově. To já znám za těch 30 let. Měli by to dělat politici? Jako takhle, říkat... Částečně to mohou dělat politici, ale částečně to mohou dělat taky různé iniciativy. Máme spoustu občanských iniciativ, které můžou tenhle ten apel znést, protože se tím dostane do veřejného mínění. A pokud kdokoliv bude veřejnosti dávat informaci o tom, a měřitelnou, ověřitelnou informaci, že teď dám příklad, Škodovka dlouhodobě podporuje svojí reklamou tyhle ty prokazatelně dezinformační weby, tak to té Škodovce určitě nepůjde ke cti. Zdravíme Škodovku. Tak, ale jak říkám, je to příklad. Ta Škodovka samozřejmě by si to potom velice dobře rozmyslela, jestli chce působit jako solidní firma, a tím pádem komu zadává tu reklamu, anebo jestli chce působit otevřeně jako ten, kdo podporuje dezinformátory. Ale ten chaos se nevytváří jenom dezinformací. Ten chaos se vytváří samozřejmě i všemi druhy obav. Ale pomáhá to například to, že dokáže vojenská rozvědka GRU trávit svoje agenty na území cizích států, a ty se tomu neumí bránit. Jo. Představme si situaci, kdy nebude trávit svoje bývalé špiony, svoje bývalé agenty, ale bude trávit občany těch zemí. A jaká je proti tomu obrana ve svobodném světě? Svobodný svět je něco, co si chcete chránit, protože to má pro vás hodnotu, a vy se umíte bránit proti takovému násilí způsobujícímu chaos jenom tím, že tu svobodu oktrojujete. To znamená, že jsme vlastně v situaci, kdy musíme přemýšlet o tom, jak budeme omezovat svobodu, pokud se budeme chtít bránit vytváření chaosu cizí silou.
Ale tak to bylo vždycky. Já si myslím, že vždycky jsme hledali a budeme hledat rovnováhu mezi bezpečností a svobodou. A v okamžiku, kdy naše bezpečnost bude ohrožena, tak vždycky budeme ochotnější se vzdát části svých svobod ve prospěch větší bezpečnosti. A zase zpětně, jakmile se ta bezpečnostní situace začne zlepšovat, tak budeme volat po větší svobodě. Já jsem toho byl svědkem několikrát v Anglii, v době, kdy tam byl spáchán ten teroristický útok na místní metro a na autobus. A vůle Angličanů, kteří rozhodně se asi nedají označit za lidi, kteří by neměli rádi svoji svobodu, tak vůle velké části té svobody se vzdát ve prospěch toho, že zpravodajské služby a bezpečnostní složky budou mít volné ruce k tomu, aby mohli konat, byla obrovská. A myslím si, že to je asi celkem přirozený efekt, který se projeví v každé společnosti. Důležité je, aby ten stát byl takový, že bude potom ty odebrané svobody zase ochoten vrátit, potom co to nebezpečí pomine. A to je právě to, čeho my se s Jindrou bojíme, že každý ústupek v tomto smyslu může být nevratný, že se to bude těžko dávat zpět, pokud nedojde k nějakému až kataklizmatickému stavu, ve kterém ta zkušenost bude tak bolestná, že nastoupí znovu politici, kteří budou dávat dohromady ty trosky teprve. A toho bych se nerad dožil, upřímně řečeno. To znamená mít lepší státníky, mít lidi, kteří mají nějakou vizi, kteří směřují k nějakému jasnému cíli a pro které moc není cílem, ale prostředkem. Takže on zase vás chtěl zeptat, jestli budete kandidovat na prezidenta. Čekáte na to tady hodinu všichni, Jindro, ty jsi tak bystrej. No ne, já jenom, než se k tomu dostaneš, víš, aby... Odpovíme si sami, nebo počkáme? Ne, počkáme. Jo. To mě... Tak, na chvíli napětí. Já čekám, až dokončíte tu otázku. Ta otázka padla. Budete kandidovat na prezidenta? Ne, vy jste mluvil tady o státnicích. Ta zněla jinak. Budete kandidovat na prezidenta? To je otázku správně času. Já jsem na tuto otázku odpovídal mnohokrát. No, a neřeknu, jsme trochu doufali, že by dneska to mohlo padnout. Neřeknu určitě nic nového, co už všichni neslyšeli, kdo se o to aspoň trochu zajímají. Já beru nejenom funkci prezidenta, ale prezidentskou volbu opravdu velice vážně. A v životě by mě nenapadlo, jakkoliv si z toho dělat nějaký osobní PR, že o tom budu mluvit a nebudu to myslet vážně. Takže pokud jsem o tom kdy mluvil, tak jsem to vždycky myslel vážně. A když to myslím vážně, tak beru vážně i přípravu na to. Takže jo. A já jsem řekl, a zopakuju to znova, že jsem připraven kandidovat, ale nečekejte ode mě, že tady oficiálně oznámím kandidaturu, protože na to oficiální oznámení si myslím, že ještě není správný čas. A navíc mi to teď v tohletu dobu připadne i lidsky nedobrý. My to nepotřebujeme oficiálně. My to v podstatě nikomu neřekneme. To zůstane tady mezi náma. Proto taky neoficiálně říkám, že kdyby byla volba zítra, tak vám řeknu ano. Ale protože bude až za rok, tak vám to teď neřeknu. Já jsem myslel, že nemáte nějaký speciální informace teď, ale jasně. Ne, ale já zase v tomhle chápu teď zase trochu vážně. Já chápu, že říkáte, že to je i z hlediska, zřejmě mluvíte o zdravotním stavu prezidenta, nejistotě, kdy ty volby vlastně budou, tohle všechno... Abyste ho nepohřbíval dřív, než... To jsem zrovna říct nechtěl, ale... Já jo. OK. Takže kdyby byly volby zítra, tak do toho jdete. Ale i zítra budou zítra volby. To bylo dobrý, ne? Takhle se postupně dostaneme k nejpozději k lednu, k prvnímu lednovému víkendu roku 2013. Ano. Takže ty pokud... Vidíte, 23, přesně tak to jsem myslel. Jo? A děkuji, omlouvám se, já jsem se ještě nespamatoval totiž z volby 2013. Takže vlastně to rozhodnutí, děkuji, ale málo kdo vlastně to rozhodnutí teď vážně ve vás je a muselo by se něco změnit, abyste ho změnil, ne? Je to tak, protože kdyby volby byly zítra a kandidujete, takhle to pravděpodobně bude mít asi nějaký vývoj. Co by muselo být to, abyste se rozhodli, že kandidovat nebudete? Zdravotní stav buď můj nebo mojí rodiny, protože to jsou samozřejmě limitující faktory. Jinak si dovedu těžko představit nějakou jinou situaci. Ale já opravdu, když říkám, pokud by byly volby zítra, tak vám neřeknu ano, tak tím si říct, že každé rozhodnutí má svůj správný čas. A já si nemyslím, budou-li volby v řádném termínu, že by takhle dlouho předem mělo smysl oznamovat kandidaturu, zvlášť v době, kdy teď máme úplně jiné problémy, jako třeba jestli budeme mít vládu a kdy ji budeme mít a kdy začne řešit
řešit ty problémy, které jasně. máme. Michal Hojáček to oznamoval vlastně mnohem dřív u Miloše Zemana, to bylo jasné. Jan Fischer už měl natočenou svoji legendární reklamu takhle daleko před volbami. Honzo, vylez, neschovávej se. Mm-hmm. Takže nás zajímá, jak na to půjdete vy, ale zkusím znova položit vážnou otázku. Tomu rozumím, nebudu to z vás páčit znova, ale existuje nějaký deadline, kdy vlastně chcete mít jasno a oznámit to? Jako kdy to oznámíte oficiálně? Nejdu do toho jenom, kdyby to bylo zítra, ale i kdyby to bylo, když to bude v lednu. Samozřejmě s nejistotou, kdy to bude, to víme. Pokud to bude v lednu 2013, tak bych viděl realisticky. Ne, 23. To jsem nechtěl, pardon. Tak. Bohužel to nevrátíme. Tak, ale titulek tak, Pavel dobře. Oznámil kandidaturu pro rok 2013, ten je dobrý. K tomu bych se mohl přihlásit. Já bych v tomhle stroji času chtěl být. Ne, takže pokud budou volby v žádném termínu, tak bych viděl jako rozumný termín pro oficiální oznámení polovinu příštího roku. Takže já to vnímám tak, že generál Petr Pavel bude kandidovat, ale ještě nezahájil kampaň. Generál Pavel oznámil, že bude kandidovat a oznámí to v půlce června. Já to hnedka, ne, můžeš to tady vzít, kampaň, já to brnknout na seznam. Brnkni to tam, jestli můžu. Dejme to na Instagram. Ale to nebude exkluzivní informace, protože tahle už zazněla mnohokrát. S tím červnem taky? I s tím, že jako rozumný čas vidím polovinu tak příštího počkej, roku. Tak s tím zdravotním stavem. Řekl jste nám něco nového v tom? Ani zdravotní stav není exkluzivní informace. Potřebujeme něco nového k tomu. No ale já v tom nic nového nevím zatím, takže vám nic nového nemůžu říct. Okay. A kdybyste náhodou nekandidoval, měl by kandidovat Jindra? Ne. Já jsem to chtěl říct v červenci. Ale zase by to znělo hezky, Jindra na Hrad, že jo? No, to bychom mohli použít pro nějakou kampaň. No, to bude, se bude výborně vyslovat. Abych to vzal vážně a i s tím, co jste všechno říkal o rozhodnutí. Vy se možná stanete nebo nestanete prezidentem v době nastupující vlády, která se zavázala, že zvedne výdaje na obranu na 2% HDP do roku 2025. A já tomu nevěřím. Ano, to bylo původně do roku 24. No, tak teď 20, vidí, a to už se vůbec, to už vůbec, že jo. Věříte tomu? Já jsem tomu nevěřil od počátku. A řeknu vám hned proč. V roce 2014, v tom září, kdy byl summit ve Walesu, v Cardiffu, tak jsem tam byl s prezidentem Milošem Zemanem, byl jsem tam... Tam nesměl minář mimochodem, to je ta hezká historika, jak ho nepustili ani na parkoviště. Jak nemá prověrku. No, že nemá prověrku. Byl tam... Vy jste byl náčelník generálního štábu, tedy aby bylo jasné, proč jste tam byl, tak, že, ne jako náhradník mináře. Vy jste tak. byl jako náčelník generálního Přesně štábu. Tak, v uniformě. Ano, tak. Takže jsem byl u toho, když náš prezident se zavázal k tomu, že do roku 2024 Česká republika bude vydávat 2% HDP na obranu a z toho minimálně 20% na modernizaci a investice. A když jsme potom z toho jednacího sálu vycházeli, tak já jsem se zeptal tehdy ministra zahraničí Zaorálka, kdy teda svolá jednání, abychom si probrali ten harmonogram na tu dekádu dopředu a aby nám bylo jasno, kdy, co, jak uděláme. A tehdy minister Zaorálek tak mávnul rukou a řekl, na to je, pane generále, dost času. A když jsme se potom potkali na jednání Severoatlantické rady, která probíhá několikrát do roka v různých formátech a jeden z těch formátů je formát ministrů zahraničí, na kterém Spojené státy tehdy ústy svého ministra zahraničí opět velice důrazně apelovali na všechny spojence, že to mysleli vážně, aby teda všichni předložili svoje národní plány. Tak minister Zaorálek vyšel ze sálu, odchytil mě jako předsedu vojenského výboru v tom prostoru, kde jsme si dávali kávu a říká mě, pane generále, oni to snad tentokrát ty Američani mysleli úplně vážně. A já jsem mu řekl, no ale oni to mysleli vážně už před těma dvěma, třema lety. Akorát my jsme si mysleli, že to zase nějak ošidíme. A takže já jsem opravdu nikdy necítil skutečnou vůli ten závazek nejenom slibem, ale věcně naplnit. Jasně, a teď mluvíme o roce 2014-17, ale já teď mluvím, a možná to je moje chyba, určitě to je moje chyba, že otázka není pochopena úplně, mluvím o tom, že ta vznikající vláda s Petra Fialy, s ministryní obrany Janou Černochovou pravděpodobně, se rozhodla tohleto, k tomuto se zavázat. A já se ptám, jestli to... Splnit ten závazek. Ano, zavázaná jestli, už je. No tak, dobrá. Můžeš se zavázala zavázat, kolikrát chceš. Splnit jo, závazek. Je, jo, jasně, že to prostě naplní do toho roku 2025 a z vaší zkušeností,
Já tomu nevěřím. Vy tomu věříte teď s touhle novou vládou? Víte, já jsem měl vždycky trochu problém s tím číslem. Jo. Ne proto, že bych chtěl, aby to nebyly dvě, ale třeba 1,8 nebo 2,2. Ale já jsem vždycky zdůrazňoval a říkal jsem to i generálnímu tajemníkovi mnohokrát, že na jedné straně rozumím symbolice toho čísla. A na druhou stranu by vždycky mělo zaznít, že to není pouze o tom čísle, ale o věcné náplni. Ne o tom, kolik utratíme, ale co za to dostaneme, co za to budeme mít. Jestli za ta 2% bude naše kolektivní obrana efektivnější, lepší, modernější, protože to je to, co je podstatné. A jako vojákovi mě bylo vždycky úplně ukradený, kolik se utratí na obranu, ale jestli mám všechny prostředky k tomu, abych tu obranu mohl efektivně vést. A i proto si myslím, že jsme se na to na naší úrovni mohli podívat tak, že jedna strana mince je naplnění toho našeho závazku na 2%, ale tou druhou by mělo být, že si do poslední koruny, do posledního náboje spočítáme, co bude stát efektivní zajištění obrany, a to jsme schopni kvantifikovat. A pokud se dostaneme k číslu 2%, tak je to fajn. Když se dostaneme níž, tak aspoň máme jasné zdůvodnění, proč bychom měli dávat míň. A nebo když se dostaneme k číslu, který je o něco vyšší, tak budeme mít důvod říct, že musíme utratit ještě o něco víc, jako to udělali třeba Balti nebo Poláci. Já jsem si vzpomněl znovu na toho Jaroslava Tvrdíka, což byl taky minister obrany, že jo? Nebo respektive byl to minister obrany v letech 2001 až 2003. Ano. O něm se říkalo, že byl schopen, nebo o něm se říká, že je schopen utratit libovolnou částku. Možná, že by bylo dobrý ho povolat. Jarda je opravdu často obrovský démon. Mimochodem zdravím jeho, Jardo, ahoj. Jarda, dobrý den, já si s ním vykám teda. Vy si vykáte, my si říkáme. Jarda je člověk, který dokáže jakýkoliv projekt přivést život. Podívej se, co dokázal ve fotbale. Nebo v ČSA. Taky, ano. OK, ale Jaroslav Tvrdík tady není. Jo? A myslím, že ani nechce kandidovat nikam, takže toho vynechme. Máš nějakou otázku ještě? Ne, já mám. Máš? No, protože ty jsi vzpomněl toho mináře, co nesměl na to parkoviště. Vy máte vybranýho nějakého mináře? Nestrašte. Tak ne, myslím, ne, vedoucího ne. Kanceláře prezidenta republiky. Já, protože jsem synem jednoho bývalého vedoucího kanceláře prezidenta republiky, mě to extrémně zajímá. Ta práce by tě zajímala? Koho má pan generál? Já jsem myslel, že tady jako online uděláme... Že přece jenom se něco dozvíme, jo? No, jako, že bych mohl... Mě by tam možná taky něco zajímalo. Že bych mohl aspirovat na kanceláře. No. Klidně. Když to může dělat minář, tak to může dělat levou zadní. No, to máte pravdu, že to by asi mohlo dělat kdokoliv tu práci. Tak máte? Ne, určitě ne, vzhledem k tomu, že, nejsem ještě v žádné kandidátské pozici, tak ani nesestavuju žádný tým. A nejedlýho máte nějakýho? To už vůbec ne. OK. Tak teď můžeme předat mikrofon našim posluchačům, divákům. Prosím, ptejte se na cokoliv, je to vaše. No, výborně. Vždycky jde jenom o první otázku, děkujeme. Jak bych se chtěl zeptat, pan Dobrovský tady zmínil, nevím, zase před půl hodinou, ty netradiční způsoby vedení boje. Bělorusko vede jakýsi způsob boje, že vlastně sváží vlastně uprchlíky na hranice a mám pocit, a teď bych se nerad pletl, ale mám pocit, že jsem zaznamenal i zprávu, že Polsko zvažuje aktivaci toho článku 5, nebo jestli prostě zvažuje nějakou jako požádat o nějakou jako kolektivní akci v rámci aliance, tak jak se vůbec proti tomhle tomu dá bránit a třeba i způsobem, aby to nakonec třeba neodnesli někteří ty lidé, kteří jsou tam vlastně jako prostředek. Jestli, já nevím, jestli ta otázka je srozumitelná, pardon. Otázka je naprosto srozumitelná, akorát si nejsem jist, jestli budu mít srozumitelnou odpověď, protože já bych ji taky rád měl. Vždycky, když jsou použiti civilisté jako nástroj nebo jako štít, tak to sebou nese obrovský problémy. A v případě migrace je to opakovaně. Viděli jsme, co udělala migrace na syrsko-turecké hranici, jak citlivá je na jihu Evropy, i když tam přímo nenarušuje bezpečnost těch zemí prostřednictvím jiného státu. Ale vždycky je to velice, velice riziková a citlivá věc, jak k tomu přistoupit. Jestli se na to podívá z čistě humanitárního hlediska, že těm lidem prostě by měla být poskytnuta pomoc, přece je tam nenecháme mrznout a hladovět. A nebo jestli teda striktně dodržovat nedotknutelnost svých hranic,
a uzavřít je tak, že se tam nikdo nedostane a pak se jenom dívat na to, jak toho budou využívat třeba běloruské síly. Skutečně je to velice těžké. Někteří navrhovali, že by mělo nastat něco podobného jako v případě právě Turecka, aby tedy Polsko umožnilo limitovaný vstup na své území a Evropská unie mu dotovala péči o ty migranty, tak jako to dotuje Turecku. A já si nemyslím, že by tohle byl šťastný způsob. Nejspíš asi bychom se měli držet opravdu toho, že migranti, pokud splňují statut uprchlíků, tak máme povinnost na základě uzavřených dohod se o ně postarat. A pokud nesplňují a jsou to v podstatě ekonomičtí migranti, tak by se podle všech pravidel měli vrátit do zemí původu. A my bychom měli trvat na tom, aby se i Bělorusko toho zhostilo a ze svého území je odeslalo tam, odkud přišli. Já vím, že to je komplikované, ale my bychom měli jistě vyjádřit solidaritu těm státům, který se to teď týká, a velice jednoznačně odsoudit chování, které třeba právě Bělorusko teďka prokázalo, že to využívá jako zbraň proti okolním státům k destabilizaci a víceméně k takovému psychologickému nátlaku, jo, což je rozhodně nefér. Máš k tomu něco? No já bych se nedovolil. Já taky ne, já vím, že o moji odpověď nestojíte, já ji stejně řeknu. Jo. To je trochu podstata našeho podcastu. Nezlobte se, to musí ven. To Bělorusko je Putinova laboratoř s pokusem, jestli je možný zavést znovu stalinismus. Stalinismus jako výstrahu západu, co je možný, který hranice jdou překročit. A ten Lukašenko řekl na adresu těch svých disidentů, kteří utekli před násilím a možná, že před smrtí. Nikde na světě nebudete mít klid. A pak Alexander Vondra k tomu dal krátký rozhovor a ten mě zaujal tím, že říkal, my bychom se měli postarat o to, aby Alexander Lukašenko neměl nikde na světě klid. Myslím, že to by byl ten nejlepší způsob, kterým bychom se mohli bránit. Já bych se teda ještě zeptala taky na to okolí Evropy. Co si myslíte teď o situaci v Bosně a Hercegovině? Mně to přijde, že ta Evropa je taková zahleděná do sebe. Tak Balkán je a vždycky byl trošku neuralgickým bodem Evropy a bohužel nepřestal být. Tím, že skončila válka na Balkáně a rozdělení bývalé Jugoslávie, tak tím problémy rozhodně vyřešeny nebyly. A tím, že se některé z bývalých zemí Jugoslávie dokázaly začlenit do těch evropských a euroatlantických struktur, tak se tam vlastně ta nerovnováha ještě trochu víc prohloubila, protože tam, kde byly nějaké překážky a zrovna Bosna a Hercegovina se svojí republikou srbskou tu překážku měla, a do dneška brání ostatním členským státům na to v tom přejít dál k tomu rozhodnutí přijmout Bosnu Hercegovinu. A využili toho samozřejmě, jak jste říkala, Rusko, Čína, ale nejenom oni, ale pro nás mnohem nebezpečnější je velká intenzita vlivu ze strany Turecka, Saúdské Arábie, Spojených arabských emirátů, které investují obrovské prostředky do výstavby mešit v Bosně, do vysílání imámů, kteří potom radikalizují tradičně velice umírněný bosenský muslimy. A to je pro nás, myslím si, nebezpečnější, než to, že tam získává určité pozice Rusko nebo Čína. Stejně tak se můžeme dívat, jak se nám daří spolupráce se Srbskem, protože Srbsko, ne že by více spolupracovalo s Ruskem, to ne, ono to je jenom víc vidět a hodně se na to poukazuje, ale přece jenom je to další země, která může být zdrojem problémů, pokud nebudou úspěšně řešeny. A dost často se nejenom v Evropské unii, ale i v NATO necháváme unést tak trochu přáním, než abychom viděli realitu. A to se ukazovalo třeba i v Afghánistánu, že jsme mnohokrát hodnotili věci z pohledu toho, co chceme vidět a slyšet, než z pohledu toho, co se tam skutečně dělo. A to se nám dost často stává i s tím Balkánem. Já si myslím, že
ve vztahu k Balkánu by asi bylo zapotřebí více odvahy v jejich rychlejší integraci minimálně do Evropské unie, protože no, nakonec mnoho bezpečnostních problémů začíná u stavu ekonomiky, takže čím dříve budou součástí toho ekonomického prostředí, čím dříve se podaří je integrovat do toku zboží, pracovní síly a peněz, tím lepší budou potom i ty bezpečnostní vyhlídky. Ale myslím si, že zrovna s tou Bosnou jsme možná už trošku ten čas promarnili a teď to bude složitější, protože těch rušivých vlivů je tam opravdu hodně. Pan Poloušek ruší. Ruší nebo se chce zeptat? Ne, pan Poloušek se chce zeptat. A má čím? Já nevím, tak já mu půjčím mikrofon. Já se děkuju, že teda už po termínu jsem dostal slovo. Přeci jenom bych se zeptal, ta debata dnešní velmi jako o armádě, vojenství, geopolitické situace je hrozně jako zajímavá, ale tím, že jsme na natáčení podcastu Paměti národa, byť tedy Dobrovský šídlo je ten hlavní název, tak bych se rád vlastně zeptal, a Paměť národa ta se zabývá totalitami 20. století, lidmi, kteří s těmi totalitami, nebo s těmi totalitními režimy byli v konfliktu nebo s nimi participovali. A i vzhledem k té vaší ještě neoznámené politické kandidatuře mi to nedá, abych se nezeptal na něco, co se vás už ptali mnohokrát, a to je ta vaše vlastní participace s totalitním režimem, s komunismem. Vy jste vstupoval do strany komunistické v roce 85 a já to řeknu úplně otevřeně, ačkoliv v mém okolí jak si sklízíte vlastně velké sympatie. Vy jste byl vlastně velmi otevřený k tomu svému členství v komunistické straně, zveřejnil jste dokonce své dokumenty spjaté teda s touhletou období na svých stránkách a tak dále. Ale to mé okolí velmi často vlastně vnímá, možná i třeba novinářskou zkratku, která se dá vyjádřit slovy, byl jsem naivní, nikomu jsem neublížil. A to je reakce, která musím říct, že v tom mém okolí je vlastně důvodem, proč vám v těch budoucích jako prezidentských volbách hlas nedát. Máte, to je jasný, že to bude velmi jako častá otázka v tom volebním klání. Máte připravenou jako lepší odpověď? Jak byste dneska odpověděl těm lidem? To, co jste použil, tak samozřejmě je zkratka. Já jsem se k tomu vyjadřoval mnohokrát a nebráním se tomu odpovídat na to, kdykoliv budu tázán, protože jsem řekl, že nemám co schovávat ve svém životopisu, přestože na některé jeho části nemůžu být dneska pyšnej. Já to nechci rozhodně zjednodušovat tím, že bych tehdy byl pouze naivní a že jsem někomu neublížil, jak říkám, to je zkratka. Já jsem vyrůstal v nějakém prostředí a to prostředí mě formovalo tak jako každýho z nás. A na vojenskou školu jsem nastoupil ještě v nedovršených 14 letech a nejenom u nás doma, ale v tom prostředí vojenského školství, ve kterém jsem vyrůstal, na tom, že všude okolo byla přítomná komunistická strana, že lidé do ní vstupovali, prostě nebylo nic, co by to okolí nějak odsuzovalo. A já jsem samozřejmě vnímal, že zdaleka ne všechno je v pořádku, že je v tom hodně pokrytectví, ale zároveň to prostě byla realita, ve které jsem žil a já jsem ji tak vnímal. A to, že jsem do ní vstoupil, tak bylo odrazem tyhle reality, protože útvaru, kterého jsem sloužil, tam se to téměř předpokládalo jako automatická věc. A přestože jsem to nebral nějak ideologicky, tak samozřejmě, ale z tohoto pohledu jsem byl členem jako ti, kteří to ideologicky brali. A já to nějak nezakrývám, ale říkám, že to, co mě může mrzet, je to, že jsem v té době neměl dostatek rozhledu, abych si to dokázal srovnat tak, že to prostě pro mě má být no-go. Ale já jsem v tom prostředí nebyl. Kdybych možná se narodil v rodině někoho, kdo byl režimem nějak citelně poznamenán, nebo kdybych byl v rodině někoho, kdo měl kontakty se Západem předtím a případně měl nějakou alternativu, tak bych asi uvažoval jinak. Ale tohle z dnešního pohledu štěstí já jsem neměl a hlásím se prostě k tomu, že tu blbost jsem udělal tehdy. Na druhou stranu,
Po tom roce 89 jsem se dost snažil, abych ukázal jasně, kde vidím svoje místo a na jakých hodnotách stojím. A kontakt se spoustou lidí, kteří byli dost citelně poznamenaní režimem a se kterými jsem měl možnost dělat a se kterými jsem měl vztah plný vzájemného respektu, tak mě přesvědčil o tom, že je mnoho lidí, kteří dokážou pochopit, že člověk mladý z různých důvodů udělal chybu, ale byli taky schopní poznat snahu tu chybu napravit. Jedním z těch lidí byl otec Jana Dobrovského, se kterým jsem měl možnost dělat. Další, se kterým jsem dělal velice blízko, byl generál Radovan Procházka, který rozhodně by asi těžko byl podezříván z nějaké velké náklonnosti k bývalému režimu. A přesto si mě vybral jako jednoho ze svých nejbližších spolupracovníků. A navíc, když teda vezmu, že jsem prošel nejenom všemi bezpečnostními prověrkami, a to opakovaně, včetně té nejvyšší, která v NATO existuje, tedy Cosmic, Top Secret, Atomal, tak nikdo v Alianci se mě nikdy nezeptal na tenhle renonc v mé minulosti a brali to prostě podle toho, že v minulosti to bylo takhle a dneska je to takhle a díváme se do budoucna, nedíváme se už zpátky. Můžu já? My jsme měli v disentu takovou skupinu lidí, kterým se říkalo 68-níci, kteří byli reformními komunisty, ale až poté, co třeba byli stalinskými komunisty. A po roce 68 se z nich stali bojovníci proti komunistické totalitě. A nikdo z nás v tom disentu neměl sebemenší tendenci je vyřazovat ze společnosti z diskuze. A naopak jsme si všichni vážili toho, že ty lidi dokázali přijmout svou vinu za něco, čím třeba někomu ublížili doopravdy. A posléze si to tvrdě odpracovali. Skončili v kriminálech, anebo mimo svoji profesi, v kotelnách. A mně přijde, že to je správný postoj. Odpuštěním se má přijmout, že někdo uměl nahlídnout na to, že udělal chybu a že ji dokáže odpracovat. Já naštěstí nemám komu co odpouštět. Jsem byl malý. Tak jestli to je všechno, protože už další dotaz nevidím, tak v tom případě možná bude pravý čas to tím utnout, ukončit, je 8 hodin večer. No, normálně skončíme. Normálně skončíme. Děkujeme generálu Pavlovi za to, že nám neřekl, jestli bude kandidovat, děkujeme. Ale strávili jsme tady hezký čas. Děkujeme a za to, divákům. Že přišel. Děkujeme vám, že jste přišli. Si taky děkujeme divadlu Pod Palmovkou, ne, bych řekl. Hlavně děkujeme divadlu Pod Palmovkou, že nás vzali do náruče. Takže můžete nám psát na podcast@pamětnároda.cz. To je všechno, mějte se moc hezky, já jsem Jindřich Šídlo. A já jsem Jan Dobrovský. A já Petr Pavel a děkuji vám za pozvání.